Jako otyči. Víte, to mu jede dál i a už to dělají, když mám na to mám přijde, jo, jak tam je půjstat. To ti dání, že to je vidět. Protože okrát to, tak jako vylet, pak si vezme další. A to je lednici. No, tady máš pošlaš lednici. A protože to s tím nebudu pokočku nahoru. A já nechci ležet. A pak to poskočíme. Co děláš? Říkám, ty vole, jsem pak to vlezla. Počkej, až to. Veď se na mě později. To bude pácha poslala. Nechce. Pojď. Tigo. Jaro. Pojď. Cigaretka. Pojď. Ještě není venková už vám. A nebo by mě napadlo jiný slovo od toho. No a jak asi volíš jsem tady zase. Kam mám jít? To chceš natočit? Až kudy máš? On má taky pěkný díví. To má jak ten? Čepičky. Kde ty jazyk, kde vytrčili? Až kudy máš čepičky? Nevím. Tak si tam. Ne, natáčej. Tady kaprinku je papa. Půjčte mi. Kaprinku je papa. Kaprinka, no, to je pěkná stevíně, vole. Veď? Nebo není? Už? Ne, no občas. To je kaprinka. Oj, tam to nebudeme natáčet. Zbytek.